Hezký dobrý večer vám přejeme. Dobrý večer. Slíbili jsme vám povídání se včelami o včelařích, kteří zasáhli naši včelařskou činnost a nebo ještě lépe naše včelařské srdce. Jako prvního bychom vám rádi představili Jirku Junka, jehož bohužel zdravotní stav mu nedovoluje, aby tady seděl s náma. Když se podívám dolů do naší lipovo-ovocné aleje, nedá mi si nevzpomenout, jak tady s dalším naším kamarádem Milanem Šimonovským nám po covidu pomáhali tyhle ty ovocné stromy sázet. Nedá mi nevzpomenout na to, kolikrát jsme seděli u našich krbových kamen v hale a vyprávěli si a povídali a plánovali. Bohužel život tomu chtěl trošku jinak. Jirka je dnes odkázán na lůžko a tak mu ze včelařského světa zbydou pohledy oknem nebo z okna a občas mu na tajňačku přineseme v sekci včely, aby se mohl alespoň těmi včelami v krátkosti pokochat. Dříve než jsem přišel sem domů do Klapí, jsme se osobně neznali. Psali jsme si pouze na velmi oblíbeným včelařským fóru a teprve až jsem přišel sem, zjistil jsem, že vlastně bydlí nedaleko v Kozlovicích u Roudnice nad Labem. Slovo dovolilo slovo a my jsme se tenkrát s Maruškou k němu rozjeli pro první matku, kterou nám věnoval. Povídá, jeďte s ní rychle domů, ať se dostane do těch včeliček čas. Nakonec toho byly skoro 3 hodiny povídání, kávy, druhý kávy. A vůbec se nám od sebe nechtělo. A tak nakonec Junkovka, jak jsme matku pojmenovali, přijela do těch včel o trošku později. Ale myslím si, že na kvalitě, kterou měly Jirkovo matky, to vůbec nic nezměnilo. Nedá mi taky nevzpomenout na to, jak spousta přátel, pro které Jirka udělal tolik, jenom co nám stačil povyprávět. Kolik přátel v uvozovkách ho pouze využívalo. Pro kolik z nich toho nadělal obětavě tolik, že by to zabralo hodiny a hodiny tady sezení před naším apidomkem, kam se vždycky rád vracel a sedával a vždycky nám s ním strašně fandil a těšil se, až ho na jaře zase zprovozníme a bude si na ty včely moc lehnout. Jirko a milí přátelé, chtěli bychom připít tady s Maruškou bílým rumunským vínem, které měl taky strašně moc rád, na jeho život. Na zdraví nám to trošičku nejde od srdce. Ale chtěli bychom zároveň vzkázat vám všem, jestli ho znali anebo ho znáte. Nezapomínejte na něj. Ono, jak se říká, sejde z očí, sejde z mysli. Ale všichni ti, pro které Jirka kdy v životě bez jakýkoliv náhrady, cokoliv udělal, vemte si někdy na večer skleničku a spolu s námi si na něj připijte. Jedno si ale neodpustím. Byli jsme s Maruškou a s Jirkou na jednom včelařském výletě, na které s náma strašně moc rád jezdil. A po cestě zpátky jsme se stavili u kamaráda včelaře. A ten povídá, Jirko, pojď, ukážu ti tu matku, co jsem ti chtěl dát. Já ji tenkrát nemohl najít, pamatuješ? A tak nám ji ukázal, matička krásná. Běhala, plodu všude plno. A ten včelař ten úl zase zavřel a my jsme se rozloučili. Jirka celou cestu až domů do Kozlovic nepromluvil ani slovo. A u branky mi povídá,
Hele, když mě ji chtěl dát, tak proč mi ji teď teda nedal? A já jsem si uvědomil, jak ten Jirka těm lidem s tím svým srdíčkem chodil naproti, ale oni jemu ne. A na samý závěr vám ještě s Maruškou povíme jedno tajemství. Nebýt Jirky Junka, tak už tady dneska spolu takhle nesedí. Jirka nám přivez v době covidu svoje vlastní léky, který měl pro sebe. A nechal nám je na plotě. A zase odjel. A já jsem přesvědčený, z hlouby srdíčka přesvědčený, že nám tím Jirka vlastně zachránil život. Jiríku, tak na zdraví. Na zdraví, Jiříku. Máme tě rádi.